tyhle hlavní zásady toho projektu, abychom si to posvědčili. Tak rádom, vlastně pravděme krásce, sdělím tak objekt, se tady nachází na křižovatkách, na křižovatce ulice u jezera Mokřovského. Musíte mluvit na vás. Ano, ano. Ten objekt je bytový dům, který má 10 nadzemních podlaží a jedno podzemní podlaží. Jedně přibližně 56 bytových jednotek a stejný počet parkovacích stání, který se nachází vlastně v prvním podzemním podlaží. Navíc tam ještě vlastně realizujeme 6 parkovacích stání pro návštěvníky. Jinak ten projekt je možná zajímavý tím, že údolistnou stopou vlastně leží přímo nad metrem. To není zajímavé. Ne, je to naopak, je to myslím dost zajímavé. Je to poslední travnatá plocha před naším domem. Nicméně je to stavebně. Čím by pro nás měla být ta stavba zajímavá? Takže jenom k tomu metru budeme se potýkat technicky v dalších stupních projektů s tím, jak ten nad metrem zavřete. Pardon, jestli vás mohu poprosit, jestli byste mohli nechat pana architekta mluvit a tak. Potom budete to jinak samozřejmě na pozemku dochází k nějakému kácení zeleně, která byla vyčíslená na nějakou hodnotu a ve větší hodnotě potom následně zeleň na pozemku vracíme zpátky. Samozřejmě na soukromí střešní zahrady, teda abychom to věděli. Můžu vás poprosit, nech nás to vysvětlit, potom nám můžeme být při nás tady pan, že jako vyplení zeleň na stromy a že tam udělají potom novou, tak asi kde se ptá? V ulici Mokařovského realizujeme stromořadí například. Je to zobrazeno projekt. To znamená, to je rámcové asi všechno. Ten dům jako není nějak technicky složitý. Takže asi, kolik, jestli tyhle ty pánové a tyhle ty všichni tam bydlej. Tam nemusí bydlet na to, aby tam stojí. Jestli by je bavilo se koukat zase na do další stránky. Místo do zeleně. To je dobrá otázka. Já bych to děkuju za krátké představení. Já bych to možná jenom uvedla, tady paní inženýrka Šrámková zastupuje obec a jenom řekne stanovisko obce z usnesení, které nadále platí jako původní usnesení. To se tím nás platí, kde rada nesouhlasila s umístěním tohoto bytového domu. To znamená, že to stanovisko trvá a budeme to mít asi jako, bude to jako námitka. To asi si můžu. Posuzuje se tato stavba, nebo tohleto jednání se bude vidět podle vyhlášky 2699, nebo OTTPček, nebo podle dnešních prestavových předpisů? Musíme to projednávat podle původního, čili původních vyhlášek, původního stavebního zákona. A protože ten projekt byl podán v té době a vlastně pořád kontinuálně pokračuje. Jo, nebyl přerušen, žádost nebyla vzata zpět, čili pořád se to musí se to projednat podle 26 a podle stavebního zákona v té době. Takže nějaký rok nebylo nikdy zastaveno to řízení ani... Já tomu rozumím. Je pořád tak, jak to bylo zpracované, tak ale že se doba mezi tím trochu změnila. Prosím vás, já nevím, či je ta plocha teda? Či je ta plocha? Ty pozemky? Ano, pozemky jsou mají studie SRO. To je kdo? Studie SRO. A jak prosím vás? Správně města Prahy. No, na těch my nestavíme. Ale prosím vás, protože tady někdo tý, jak přišlo. Tady v řízení je to tady, oznámení je to napsané, ale ty pozemky. To mohl by tady, prosím vás, někdo říct, jak vyšla z podmínky SRO, to ploše, jak vyšla? Normálním nabitím v roce 2004 je koupila, myslím, že jsme koupili. Od koho to bylo? Do předcházejícího vlastníka. A to je kdo? A to už, to nevím. Tak nám to prosím vás dělte. Není problém dělat rešerši v katastru, nebo vyposti, já to akorát nevím z hlavy. Městská část to ví, kdo původní vlastník je?
Kdo rozhodl o prodeji v roce 2004 tady té firmě? Pokud vím, to jsou nějací vlastníci, dva pánové z Jirska. Jde to zjistit, ten dodatečně do zápisu, je tady byl zase dotaz. A když tak, myslím si, že tady je checkpoint nebo něco takového. Já to nevím, jestli je to důležité pro řídit. Já si myslím, že vám všechny zajímá, kdo firmě SRO prodal tuhle tu plochu. Řekni soukromý vlastník. Co já vím, tak to někdo zrestituloval z Ruzenky a nabídl to městské částky od prodeji. Ta část ale zájem neměla, takže tím pádem asi developer se k tomu dostal. Aha. Je to pravda? A kdo je tady majetek jako za majetek? Za majetek nejde. A můžete se teda majetku zeptat, jestli to takhle bylo? Jako a proč jste tady, na co tady teda jste jako zástupci, že jak se, když tady máte zástupce, který by byl tomu kompetentní? Jako tak, když se vyvoláte lidi nebo dáte veřejné jednání a tady není nikdo, kdo by uspěl tyhle věci. Je to majetková věc, ale pro nás je důležitý, kdo je vlastní dneska, jo, protože s ním jako to je ten, kdo navrhnul a mě třeba se zajímá, jak tomu přišlo to SRO. Takže to je věc, kterou jako stavební úřad nezjišťuje, kdo byl předešlý majitel. Já si myslím, že to je správný dotaz, protože by měl být zodpovězený, protože abychom věděli ten vývoj. Kdo to v roce 2004 umožnil? Teď někdo může doběhnout na ten checkpoint, tak jsou to jenom dvě patra. Já si myslím, jako můžete dát pokyn nějaký tady, to máte zdarma, ale musíte platit kolem. Já tu stopku dám. No, já mám dotaz, ale tyhle ty vaše otázky vyřeší to, kdo čemu tady jsme. Nevyřeší. No tak vyřeší. Vy to zjistíte, takhle si to napíšete do grafu, tím to skončí. No tak, ale v tu chvíli můžeme vědět, jako prostě kdo zodpovídá za to, že ten pozemek, ten pod, přesně to, tak, jako protože to je vždycky, to máte se vším, vždycky musíte hledat tu příčinu. A jakmile nenajdete tu příčinu, tak nevíte ten vývoj. Ale příčina není pozemek. Jak to, že ne? Jako kdyby ten pozemek, nemá to pravdu, pane. Já si vám dovolím oponovat, protože tady je nějaká městská část. Ta městská část má určitý pravomoce. Ta městská část může v rámci svých připomínek k územnímu plánu stanovit v těch plochách, které dneska jsou zastavované, anebo mohl. A ptejme se na tu příčinu, kdo to tehdy neudělal. Dokonce bych navrhoval to nějak prošetřit, jestli to udělalo tak, jak bylo. Dobře, ale jako je to strašně důležitý. Ale co to pomůže té situaci? Je jasný, že nikdo ten dům nechce. No tak je to ponaučení. Ale tak je to ponaučení. Pane, je to ponaučení. Čím budeme argumentovat pro magistrát? Pane, poslouchejte. Je to ponaučení proto, aby se příště se tady nemuseli jsme se scházet. Takhle hromadně, zbytečně. Když by ty funkční plochy byly zelení a nebyly určený k té zástavbě, tak jak je to v současnosti. Pokud já vím, tak městská část chtěla, aby ty plochy byly zelení. Městská část to chtěla, aby to byla zelení. A neprošlo to přes soud, protože žadatel sice k tomu tady jako říká, jak jsou noví, že jo, a tak, ale bojujou teda co můžou, aby to zeleň nebyla. Jo? Kdyby žadatel nepodával odvolání, tak to zeleň dávno je a nemusíme se tady scházet. Vlastní pozemku. My jsme jako městská část podali na podnět na změnu územního plánu, ta proběhla, bylo to zahrnutý jako zeleň nějakou dobu a bohužel byla podána žaloba na tuto změnu, protože vlastně jsme jim podávali jako městská část jako ne vlastní pozemku, to znamená, že vlastní pozemku podal žalobu správnímu soudu a ten bohužel z územního plánu zrušil. To znamená, že plocha se zpátky ze zeleně dostala do hnědé funkce, je to polifunkční prostě plocha, takže opět mohl vlastní pozemku stavět. Tak já si myslím, že ta podstata toho je, že je to polifunkční plocha a je to teda dotaz na investora, proč se nechová v tom smyslu, že je to polifunkční plocha. Tomu přece každý rozumí, co to znamená. Ano. Že tam má vzniknout polifunkční budova, ano. Ale vy tam chcete 56 bytů. Můžete mi nějak vysvětlit jako smysl toho uvažování? Můžeme docela rádi, já jsem rád, že ta otázka padla, děkuji za ní. My z té monofunkčnosti vyčerpáváme pouze 16%. Prosím vás, to je účelová... Dobře, tak mě vysvětlete, proč ne. Protože to je absurdní. Proč do toho malinkatýho pozemku zahrnujete pozemek nad celým zimním stadionem a řeknete, že teď teda z toho obrovského pozemku vyčerpáte 18%, teda jako monofunkčně. A jako na zbytku teda postavíte ty mateřské školy, nebo to je přece účelový, je to absurdní. Ne, není to účelový, je to podle pravidel, který dneska... Ano, je to podle
podle pravidel, který Magoš jako vám navíc ještě uznal, podle mě zcestně. Ale jaký je smysl toho? Proč? Prostě proč? Já na to pak jako opravdu chci odpovědět. Jo. Ta plocha v majetku Jindřichova skýtá nějaké množství čtverečních a my z nich musíme 60% věnovat na tu hlavní funkci a 40% musíme dělat nějakou jinou funkci. My toto hlavní hledisko dodržíme. Jo? Já nechci říct, pro vás, pro všechny, tam jsem několikrát vlastně v těch odvoláních se argumentuje tou polifunkčností, a znovu děkuji za tu otázku. My tu polifunkčnost tam hodláme dodržet. Ale my přece nemáme žádnou záruku, tak to poptávejte celý. Udělejte to celý, tohle zrušte a udělejte to celý, bez polifunkčnosti. Tohle je účel. My nejsme schopni dělat tu polifunkčnost třeba takhle po patrech, ale jsme schopni dělat část. Pane, tohle to dělali za totality. Tohle to, co vy říkáte, nejdřív se stavěly byty a potom se stavěly tyhle ty, ta občanská vybavenost. Snad se nevrátíme před 89. Postavte nejdřív teda tu občanskou vybavenost, prokažte dobrou vůli a svůj dobrý záměr, postavte to. Mimochodem, vyšel poslední časopis Stop, asi to všichni čtete, městská část jako vydává opětně ze svých vlastních prostředků peníze na rozšíření mateřských škol, škol jako takových, jako parkovišť a tak dále. Co vy tady děláte? To je výborný. No počkejte, výborný, co vy tady děláte, k čemu tady jste? My k čemu tady jste? No, počkejte, vy máte nějakou společenskou poptávku? Po těch bytech, no to mají. To znamená co? To znamená pro vás je to biznis, anebo je to, že něco tady chcete vybudovat, jak jsem říkal, občanskou vybavenost? Co to je pro vás tady? Já se budu držet toho, co je dneska napsáno v těch regulích, které... Ne, co je v regulích, jako. Vy se nestydíte sem vpadnout jako vetřele? My musíme naplnit nějaké regule, které stanovil magistrát a stavební zákon. A my je bez zbytku naplňujeme ty regule. A to, že je naplňujeme, odsouhlasil už dvakrát odvolací orgán, který nám vlastně tu záležitost územního řízení sem vrátil. My tu monofunkčnost, já to jenom dopovím, my tu monofunkčnost tady v žádném případě nechceme. My tady chceme tu polifunkčnost, akorát ji nejsme schopni dělat v jednom objektu, my jsme schopni dělat ve více objektech. A to je ten důvod, proč jsme tady. Já opakuju tu otázku, proč si nenecháte ty objekty schválit všechny na jedno? My bychom hrozně rádi, ale to je v podstatě neprojednatelné. Navíc ten projekt... Proč je to neprojednatelné? Protože by vám to neprošlo. Ten projekt byl rozdělen na ten jeden dům a na ty ostatní domy v roce 2010, v okamžiku, kdy městská část dala podnět na změnu územního plánu, aby ty naše stavební pozemky se staly nestavebními pozemky. V tom okamžiku ten investor rozhodl, že je samozřejmě z jeho pohledu velmi riskantní pokračovat v projektu, který byl městskou částí navržen na změnu územního plánu, a od té doby se nám táhne ta procedurální část. My jsme ve vleku těch lhůt, které na to ty úřady všechny mají. My dneska stojíme se stejným projektem, jako ty předchůdci tady byli v roce 2016. No, protože ten tlak je dost velký na to, aby nebyl, tak furt není. Přijďte s projektem, na který ten tlak takovej nebude. No, postavte tam bazén, mateřskou školu ale to se právě snažíme a my jsme se i s investorem radili o tomhle, my bychom tohleto jednání chtěli využít k tomu, abychom otevřeli tu diskuzi o tom, co se má stát na té zbývající. Tak to stáhněte, to budeme si tady povídat a vy to stáhněte, tu žádost. No. Super, stáhněte ji, když ji nechcete, ten barák, teď říkáte, že teda chcete mít nějakou. My samozřejmě chceme, my musíme naplnit. Ale jako my si tady nepovídáme, jako tady jde o vaše 100 miliony a o náš výhled z okna na 50 let, jako to není jako úplná legrace. Vy tady říkáte, že si budeme povídat o nějakých školkách, tak už a dostáhněte a pak si o nich budeme povídat. My neříkáme, že tady máme nějaký konkrétní název, my zveme městskou část a vás v podstatě k tomu, aby jsme diskutovali o tom, co se na té druhé části, nějaký monstrum. A kde my máme zaručeno, když máte problémy už v tomhletom řízení, kde máme my zaručeno, že vybudujete někde něco? Jo? Nehledě na to, že to fakt může nás dopadnout jako západní město, kde se staví jeden barák za druhým a teďka tam jsou stíhaný školky a školy, které tam už dávno měly stát. Máte to zaručeno v té dokumentaci? To nám nic nezaručuje, prosím vás. Kde žijete? Já ještě jenom řeknu,
dovolte, jestli asi na mě budete všichni tady zlovit, ale to bude ne, ale uvědomě si, co vám řekne věc. Ten pozemek je ve vlastnictví soukromého vlastníka a ten má právo tam stavět, protože to určil územní plán. To jsme si nevymysleli my, městská část nebo vy. To určil 9.9.1999 zastupitelstvo hlavního města, které přijalo územní plán. Pane, já vás přeruším. Pardon, já vás přeruším. Jedna důležitá věc, ne, já vím, kam míříte. Západní město, které tady bylo zmíněné. Mimochodem, na místě dnešního Siemensu, ty stavby, asi víte, o jakou stavbu se jedná. Ta, co zkazila mohle, ta stavba. Tohle je přesně tak šílené jako. Tak na tom místě, jestli nevíte, tak vás informuju, že tam mělo stát P+R, parkoviště P+R, pozemek magistrátu hlavního města Prahy. Nevyprávějte nám tady, co dělá magistrát, co dělá správní soud a tak dále. Jako, mluvte trošičku lidsky, pochopte jakoby tu situaci těch lidí, kteří tady bydlejí 30, 40 už skoro let. Jako. Pochopte je a nechoďte sem jako vetřelec. Přijďte sem jako host požádejte o to, jestli tady s náma můžete být. Ano, to je přesně to, co vám tady říká pán. To znamená, přineste nějaký pozitivum pro tu městskou část, kromě toho, že navýšíte kapacitu, co se týče počtu obyvatel, a tím samozřejmě zhoršíte zase kapacity těch školek, parkovací kapacit a tak dále. Přineste něco, metro samozřejmě a tak dále. Přineste něco pozitivního. Pojďme si o tom diskutovat. Nejdřív o tom diskutovat, nestavět ty lidi tadyhle před hotovou věc, jako, která už je teda 5 let stará, my jsme se toho řízení účastnili, takže víme, nazývá se to salámová metoda, pán to tady přesně nazval. To znamená, že jeden dům, pak je druhý, protože ten první nemá vliv, ten druhý taky nebude tím pádem mít a tak dále a tak dále. Takže to jsou to salámové metody. Říkal jsem, tohle to se dělalo za totality. Pro Boha, vy už jste starší možná člověk, jako vy jste takhle pracoval předtím a pracujete zase takhle. Já nevím, jestli jste se věnoval té práci. Není to fér. Já vím, ti, co se tam nastěhují případně, to budou lidi, kteří tady budou bydlet bez smyslu, jako by obyvatel, nebo to budou jenom nějakým způsobem komerčně využitý prostory, samozřejmě nájmy a tak dále. To nás nezajímá. To nás fakt nezajímá, tohleto. Další, co se týče ekonomického, ten ekonomický význam je pro vás víc než ten společenský, to znamená těch lidí. Ale jsou to soukromí vlastníci. To jo, ale to mají právo. Já to vím. Jo, aby jsme si to uvědomili, ten motiv. Neříkejte právě, no počkejte, ale tady to bylo zdůrazněno a tady bylo řečeno, že to je nějaká zelená plocha. No teď to tak proč ji zastavujou? Tak proč ji zastavujou tu plochu? Když něco prezentuju, tak to prezentuju tak, aby to bylo přijatelné pro ty lidi. Ne, aby to bylo přijatelné pro vás. Já se zeptám ještě, to je strašně důležitý. V té studii je vlastně ta otázka, to, co tady naznačil pán, že ta výstavba, jak se dotkne těch okolních domů a těch obyvatel, je to tady někde zdůrazněno, je to někde řečeno? Tady to je. Ale pozitivně, jakoby ve smyslu, jako prostě, že ty lidi z toho budou mít užitek, ne, že jim tam zaberete zelenou plochu, ne, že tam teda ty lidi budou čučet jako do domu, já bydlím na Velký ohradě, já vím, co to je, když tam postavili ty dvojčata, jako prostě, takže mám vlastní zkušenosti. Jo, takže to je šílenost, jako jo. Je dobrý teda, že městská část určitě teda k tomu má negativní stanovisko. To je pozitivní, velmi pozitivní, jo. Ale nicméně to, co jsem řekl na začátku, kdyby udělali změnu územního plánu, tak k tomu nedošlo. A trvali, mohli jste se odvolat. A poslední dotaz, když byla EIA, proč byla stažená ta EIA? Jaký důvod byl vlastně k tomu, aby se stáhla EIA? Jaký důvod? To znamená, báli jste se negativního stanoviska,
pán tady svůj důvod ale řekl jako. Já odpovím, já bych na všechny ty vaše otázky rád odpověděl, protože byste mi nechal chvilku, hned budu odpovídat, odpovím krátce, pánovi, odpovím. EIA byla sundaná, protože v té době městská část požádala o změnu územního plánu v území a bylo v podstatě nemyslitelné pokračovat v tom projektu, že nebylo zřejmé, zda ta změna projde nebo neprojde. Dneska je tady rozsudek nejvyššího soudu správního, který říká, že ten územní plán se tam měnit nemá, měl zůstat tak, jak je to znamená. Dneska se v tom teprve dá pokračovat. My jsme tu EU museli zastavit, protože jsme neviděli, nebo i naši předpokládání. Můžeme. Zvažujete tu možnost, že byste skutečně, jak tady z několika stran zaznělo, stáhli ten stávající projekt a znovu to posuzovali jako celek? Ano. Zvažujete reálně tuhle tu možnost, nebo jaký je důvod, proč ne? Nebo... Já vám to řeknu takhle, ještě vám. To je zase úplně jiný pohled na věc, než ta vaše občanská. Za tou společností vždy sedí nějaký konkrétní lidi, nějaký konkrétní jednatel. Jestli někdo z vás je ve společnosti jako jednatel, víte dobře, že musíte jako postupovat jako řádný hospodář. Pokud nepostupujete jako řádný hospodář, jdete do vězení. Nikdo z těch lidí, kteří jsou ve vedení té firmy, nechce jít do vězení. To znamená, oni musí pokračovat v tom, co je v největším zájmu té společnosti. No, my se budeme snažit, aby jako naše snaha je vám ukázat, že to jako, že se vám to nevyplatí. No? Ne. Že prostě, kdybyste navrhli projekt, který by byl snesitelný, tak by stál. Já jsem tady v roce 2013 nebyl, ani jsem nevěděl, že tenhle ten projekt existuje. Já jsem tady fakt úplně nový. Tak jste měli poslat někoho jiného. Celý jsem to zdědil, ale to je jedno. Ten proces, kdy se požádalo o to územní rozhodnutí z roku 2011, dneska jsme o 5 let později, ale projednáváme stále stejnou věc. A proč ji nestáhneme, když je teda tak stará a tak blbá? No, protože už my jsme se poté, co jsme nainvestovali 50 milionů korun, rádi něčeho dobrá. To jste rozdali na Ostra, jestli už vás to stálo 50 milionů. No, ten projekt tolik nestál. Ten projekt stál jednotky milionů. Já budu odpovídat, dejte si, já budu rád odpovídat. Každopádně protokol. Já bych co málo odpověď na pana architekta. Prosím vás, budete hlaskat, jaký je názor metr staví, když vlastně ta škatule, jo, bude stát nad metrem. Vy jste ten projekt projednávali s dopravním podnikem. Ano. A ten byl negativní. A projednávali jsme ho i s metroprojektem, se statikem z Palentina, který má se specializovat na ochranu a ochranu stavbu metra, to znamená, že se jednou pán, teď jsem vzpomněl na jméno, ale máme od nich vlastně souhlasné stanovisko s tím, že nad tu busem metra ten dům můžeme realizovat za nějakých technických opatření. Za jakých technických opatření? Za jakých? Založený vedle tubusu, to je... A my jsme zakládat mimo tubus metra. Nesmíme tubus metra jakkoliv povědní z hlediska deformací, sedání, praskání. Musíme tubus metra, protože ochranu stavbu metra musíme ochránit proti radiaci, proti tlakové vlně a proti prořádí. To jsou záležitosti, které souvisí s atomovou válkou a podobně. Ale všechny tyto opatření vlastně máme tady v projektu popsány a máme je oběma organizacema schválené. Tak máte stanovisko Drážního úřadu k tomu? S tím souhlasí Drážní úřad? A já jsem se chtěla ještě zeptat. Drážní úřad? Ještě malý okamžik. Magistrátu ohledně toho metra. Za mnou i máme kladný, ano. Ještě na to metro. Ještě můžu k tomu něco říct? Ano, já mám něco... Pardon, takový... jestli můžete nechat paní domluvit, ještě jo? Já jsem se chtěla zeptat, jestli vy nám tady všem, kteří tady smete, zaručujete, že neskončí metro v Nových Butovicích. Ale čím nám to ten pán zaručuje? To je jeden z velkých problémů. Architekta. Je tam nějaká míra rizika jako identifikovaná tím dopravním podnikem a metrem? Jaká je tam rizika, že nám skončí metro v Nových Butovicích? Prosím, odpověď. Ano, tu mám něco, to je to otázka s ručením omezením. Ano. No právě, takže to je právě to ručením omezením. Nemůžete nám to zavřít. A je tady nová výstavba, bakterie, je nové sodruky, anglická štrb a tak dále. Buduje se dál, buduje se směrem jakoby makro a tak dále. A to všechno navazuje na Zličí. Ano, a vy nám to nemůžete zaručit. Protože nevíte, co s tím domem se bude chvět, když nám si hýbali obrazy, když dělali metro, museli jsme ty obrazy dát dolů. Takže teď, když tam bude taková škatule a bude tam bydlet s lidí dole, bude tam mít ještě garážová stání, jaké je to zatížení? To chci slyšet. Zatížení tohoto domu na metro. Na tubus metra. Já, to je založené metro. Zatížení tohoto objektu na metro s
se rovná nula. Ne, to je nějaký, který nemůže zaručit tu váhu. Váhu toho tělesa domů na to metro. Vzpomeňte si na D8. Můžu? Přemostuji. Já budu v archeologické ulici, což je odhledné přeci jenom dál, jo, když stavíte. A v těch nižších patrech nikdy, jo, slyších jiných, že jo. To je i v našem baráku. A teď si představte, co budou dělat ty nájemníci, kteří si vzali u vás, koupit. To je docela dobrá otázka, jestli a vlastně teď se to tam takhle je, tak budete, budou jako říkat, no ale to metro musí pryč. Ne, jak to, že ne? Napíšete každému nájemníkovi, že nebude ví o tom, že je na metru a že se může ten barák pět. To je jako magistrála, ano, tam taky omezili provoz, takže nám omezili metr, kudy vám je to, protože obyvatelé dají správní žalobu nebo moment, jako když jako Praha 10, Praha 13 nechá postavit baráky vlastně u dálnice, který pokračuje tu dálnice, tam byla zeleň. A když jsem se ptal, prosím vás, vy tady prodáváte baráky v tom před dálnicí, víte o tom, že tady bude dálnice? To nikdy dálnice nebude, no ale tady přeci končí dálnice, tam musí někdy musí pokračovat. Dneska o tom uvažuji, že musí jít pod zem, aby to náhodou těm barákům, který si tam investuje a developer prostě postavil, aby jim to neušil. Ale to měli, o tom se mělo uvažovat v té době, kdy se to stavělo. To je to samé i u vás. Jo. Když se takhle budou chvět ty, já vím o co jde, jo, protože já jsem bydlel třeba právě na Karlovské ulici a tam když jezdili tramvaje, tak se normálně takhle to chvíli. Jenže když si někdo koupí, já nevím, za 3-4 miliony tady u nás, nebo i víc, jo. A teď si představte, že budete koukat na televizi a takhle se vám budou květ. Co budou dělat? Budou dělat stížnosti, aby to metro zavřeli? Pane, pane, prosím, ještě dotaz, pane, máte spočítáno, kolik bude zatížení, kolik tam bude tun cementu a kolik to bude zatížení na ten tubu? Nicméně jsme v projektu pro územní řízení, to znamená, bude následovat ještě projekt pro stavební povolení a realizační projekt. To znamená, to úplně podrobní propočítání proběhne v těch následujících stupních projektové dokumentace. Tady pouze říkáme, že o tom problému víme, že ho umíme řešit. A když je to problém, tak chcete stavět bytový dům pro tak vysoký dům. Na metru, se běžně staví objekty, my nestavíme první dům. Ale ne na metru, který je, já nevím kolik. 3 metry, 4 metry. Já si, jestli se můžu zeptat, se za Kateřina Hedekara, já jsem tady za občanské sdružení Zelené růže, byli jsme v počátku účastníci řízení, jako někteří další tady. Podali jsme námitky teď zase písemné, které se týkají několika okruhů problémů. Připojuji se k tomu, že by bylo dobré začít znovu od začátku, a to s celou tou plochou, protože jsou tam některé věci, které jsou evidentně nevyjasněné anebo zastaralé. Vychází se tam z dopravního zatížení z roku 2008 a předpokládá se v té prezentaci, že tady bude s postupem času nižší dopravní zatížení v okolí. A ono je to přesně naopak, protože prostě z různých důvodů různé vlivy na to působí, mimo jiné parkovací zóny, okolních městských částech a podobně. Prostě je tam spousta zastaralých věcí, které chápu, že z formálního hlediska je potřeba postupovat podle těch předpisů historických, ale fakticky ta stavba prostě a ty parametry neodpovídají současným podmínkám. A já si chci zeptat, tam jsou některé nevyjasněné věci, některé nevyjasněné parametry, které zase mají vliv na některé právě
tady okolí toho projektu. Pan architekt tady řekl, že tam bude přibližně 26 bytů. My jsme v té dokumentaci hledali, protože ten počet a struktura bytů zase má být potom na nějaké související vybavení, tak jsme tam nenašli nějakou strukturu, jaká je, možná, špatně, jaká je předpokládaná tedy struktura, je přibližně 56 bytů nebo přesně, a jaká je předpokládaná struktura, že to má být. Ve velkém bytu se prostě hojou lidi. A předpokládaný počet obyvatel. Nějaké základní struktura jsou byty 1KK, 2KK, 3KK, poměru, který je možný. Ten tam nemáte takový jasný. Jsou zkreslený typický patra těch bytů, takže to se můžete podívat, co v té dokumentace je. Zkuste rychle odpovědět, zkuste procentuálně, kolik je 1KK, 100%. Jedna KK bude 35%, 45% dvě KK, zbyde 3 KK. To jste schopný nám říct, kolik tam bude vyhle lidí? Přibližně. Ne. Tak to je nějaký demografický odhad, ale já nevím, asi jo. 56 bytů, jak řekneme průměrně, že jsou, tam jsou garzonky 3 KK, 2,5 bytu na člověka. Dva a půl člověka na byt, tak to je nějaký, řekněme, prostě přes to. Sice teda jsem úplný laik ve stavebním oboru, ale nenašla jsem tam někde posobní vlivu na okolí z hlediska toho provodu metra, protože my třeba vidíme 300 metrů od metra. A po výstavbě té nové budovy na Lukách. Od té doby, kdy je vystavěna ta nová budova na Lukách, tak se úplně změnily poměry a slyšíme v bytě každý vlak. Ano. Přenáší se to znamená, že určitě vliv té stavby na životní podmínky i v tomhle ohledu prokazatelně bude. Bude teda i v tom stavbě, kterou připravujete, a bude samozřejmě i na obyvatele okolí, to je pořád dlouhší a víc takové tam posouzeno bytů. Když se ovlivní a znehodnocuje to hodnotu těch bytů, bydlení do desítka tisíc lidí. To jsou všechny byty osobně vlastně. A já bych možná... Ne, je to, já myslím, že to bylo krásné, že to nějakou restitucí tam spadlo. Ale všude se píše, že návrh, navrženo. Ne, je to takzvané všeobecně smíšené, nebo jak se to jmenuje. To navrženo, třeba naše parkoviště je taky určený zástavby. Můžou příště přijít a postavit nám to na parkoviště. To si pak my musíme projednat sami, aby jsme to parkoviště koupili, protože to je vlastně obrovský riziko. Já bych, jestli můžu věcně navázat tady na připomínku paní Lekarové občanského spolku k tomu hluku. Já jsem se díval do toho původního záměru, do té 660 a tam vlastně, když se díváme na tu hlukovou studii, která byla vypracována, tak už v té době, před těmi 7 lety, tam jsou místa typicky u jezera, amforová, která vlastně i dneska tou budoucí stavbou by byla nejvíce ohrožena, která už v dnešní době bez výstavby už tam dochází k překračování hlukových limitů. A to, co tady říká paní Helikarová, tak to vlastně jakoby je tam ještě nějaký vlastně další prvek, že se to dokonce i zesiluje tou stavbou nad metrem. No ale já nevím, jestli se teda zapisuje, protokoluje nebo nahrává, ale máte to ode mě, paní inženýrko, samozřejmě i v mailu datovce, ale to je jedna z věcí, pro kterou bych jakoby já požadoval za fér, aby se zpracovala, když aby se úřadem právním oddělení posoudilo, tak zpracovat třeba hlukovou studii. Jo, jestli vůbec bych to považoval za nepřípustný, tak jestli už dneska tam jsou ty hlukové limity překračované, tak jako proč tam stavět? Já ještě k hluku mám kromě metra, že tam je teda celonoční autobusový provoz, jezdí tam noční autobusová linka, podél toho pozemku je ulice Mukařovského pěkně do kopička, na tom kupečku je retardér, takže tam ten autobus hezky zastaví a rozjede se. A je tam podél té ulice Mukařovského naprojektovaná krásně rovnoběžná stěna, že jo, vysoká těch 11 pater, o kterou se všechny ten hluk toho autobusu odrazí do domu Belušova Neústupného. Protože když ten autobus tam jede, tam jsou topoly, tam jsou stromy, tak jakž tak odhučněný, ale na tu druhou stranu se to odrazí o tu stěnu a všichni tam máme ložnice a všichni to budeme mít ve oknech. Takže je to hluk nejen co se týká metra, ale co se týká i teda těch autobusů a
A samozřejmě vzniklo tam obrovský monstrum na stanici metra Luka, kam předpokládám, že budou lidi jezdit autama, takže o to bude hodně. Zásobování, to je taky slyšet celou věc zásobování. Můžeš, Martine, říct něco na téma? Já mu jenom doplním, že jsme vlastně realizovali měření akustické přímo v té lokalitě. A na závěr toho akustického měření vznikl akustický model, který byl zpracován formou akustické studie. A ta akustická studie je součástí dokumentace. Kdo ji platil? To je nějaká aktualizovaná teda. Všechno na tím investuje. Nikdo jiný nic neplatí. No to jinak nejde. To jinak nejde. A ta studie prokazuje vliv toho našeho objektu na okolí a vliv okolí na náš objekt. To znamená, že jako když já jsem se díval na ta původní měření a na tu studii z roku 2010, tak za těch 8 let, co jsem pochopil, že dělí od té další studie, ne, jste říkal 2000 kolik, ta studie? 8. Jo, aha, tak to je ona, tak to se bavíme o té samé. Ale tam jsou přece naměřené i kalkulované překračované hodnoty. Jo, zbavíme se pravděpodobně o stejné studii. Ulice U jezera, ulice Amforová, období bez výstavby, jako tam jsou naměřené překročené hodnoty. Tam zapisujete to nějaký zápis, tady padl nějaký námitek, ale ty musíte podat písemně. No to není pravda. To není pravda. To není pravda. Ty mohou zaznít. To není pravda, že musíme podat písemně. Jako ideální je to, když si to napíšete a my to dáme. To, co je ideální věc jedna, ale je to veřejné projednávání, který se má zapisovat. A má být zapisovatel a ověřovatel. Pokud pominu, že pětina lidí tady stojí, teda. Ani na začátku. Dá vidět, že spíš než to pak jistilo. Bavíme se, pane architekte, o té studii pana Šitycha, akustická studie, průzkum hlukové zátěže rezidence Nové Strulky, zjišťovací řízení EASONINK. Praha 2009? Nebo ještě starší? Ano, ano, já tady mám dvě studie, okay. Je to Solink 2008-2009 a pak tady mám ještě hlukovou studii, kterou zpracovávala Ecole 2009. A překročené do roku staví. Jasně. I to by bylo fér, jakože to je trošku, jako zvýšila se doprava, přibyl tady nový záměr. Jo, jo, já jsem ještě vrátím zpátky k té studii, jo. Nebo ještě možná tím začnu. My vlastně v rámci stavebního povolení, samozřejmě budeme zpracovávat další akustickou studii, která je založená na aktuálnějších měřeních a bude znovu usuzovat jo, tomu já rozumím, já se snažím spíš úřadu říct, že v době schvalování záměru je tady možná jeden věcný důvod, proč ten záměr vůbec neschvalovat. Protože už dneska ten hluk je překračovaný. Chápu, že vy byste tu studii dělali, ale jako já říkám... Studii posuzuje hygienik, to je pro potřeby vyjádření hygienika, hlavně města Praha. Ano, pardon, ještě jsem si chtěla pana inženýra zeptat, zda máte posouzení ministerstva pro životní prostředí. Posouzení této stavby z ministerstva životního prostředí. Jenom tady paní jejte. Ano. Ten záměr byl zpracovaný podmínkový záměr, protože to je z hlediska EI podmínkový záměr a ten posuzuje magistrát hlavního města Prahy, odbor životního prostředí, nikoliv ministerstvo. Ano, ale kdy, jestli to je letos nebo loni, protože je nový posudky jsou ministerstva životního prostředí EIA právě. A životní prostředí. A my jsme teď, když jsme aktualizovali stanoviska, které jsme teď k tomuhle projednání aktualizovali, tak jsme se doptávali ministerstva životního prostředí. Teď 2016. Zda je potřeba pro tenhle projekt udělat nový to posouzení. Ano. A odpověď je to tady teď ve spisu podaný na kopie toho vyjádření, že pro tenhle záměr a pro tenhle počet parkovacích stání není potřeba udělat nový posouzení. A do parkovacích stání říkáte, ale ne obytného domu. Ale z hlediska EI, tenhle ten záměr naplňuje tu EI jenom počtem parkovacích stání. EIA neposuzuje podle počtu bytů, tam EIA posuzuje ty projekty podle typu a bytový dům jako takovej se do EI vejde jenom počtem aut. Což je ale to, co se tady snažíme všichni právě napadnout a žádat o to, aby byla posuzována ta EIA kvůli v tom původním vlastně rozsahu. A to je opět jako moje výtka k úřadu, který tady má hájit zájmy občanů a obce, aby nechal posoudit třeba svým právním oddělením, jestli je přípustné vůbec
takhle tou salámovou metodou, jak říkal tam pan kolega to od krajů. Víme, proč to je, samozřejmě chápeme, že je to biznis, jo, investor postupuje tak, jak postupuje. Na druhou stranu my, kteří tady hájíme svoje občanské zájmy, tak říkáme, podle nás to je minimálně neetické a bylo by dobré posoudit právně, jestli náhodou opravdu by ten záměr, když investor nepopírá, že bude stavět dál, myslím, že jste nepopírali, plánujete pokračovat ve stavbě, tak přece ten dopad selským rozumem, byť to není teda právo, bude ve svém důsledku takový, jak by byl, kdyby se to stavilo najednou. Samozřejmě můžeme se bavit, že vliv v průběhu stavby bude nižší, na druhou stranu zase to bude o to delší, jo, ale jo, je vůbec. Taky mě to jako... Ale tohle posoudil teď ten poslední dokument odvolacího orgánu, o tomhle mluví. Jenom Alfu ale posuzoval. Ano. Nebere v potaz, že tam ale vyrostl další dávny. Ale tam bere v potaz tu námitku, že by... Je to tam. Že by měl být celý ten projekt. Ano, a... že to jako nelze jako... Ano, tak jako mluví o tom, že z hlediska mluví právního, mluví o tom jednoznačně. Vy to bagatelizujete, ale je to rozhodnutí odvolacího orgánu, který my všichni, my jsme povinni respektovat, úřad. Jo? To znamená, no, bohužel úřad, nic, no my taky se snažíme všichni napovědět tomu úřadu, co úřad to máme dělat. Ten úřad řekl, že k té další dokumentaci se nemusí přihlížet. No, my znova, já bych tady znova rád opakoval tu hlavní zprávu. My vás k tomu zveme, zveme městskou část, my chceme na té druhé části toho projektu něco realizovat. Chceme to realizovat v souladu s tím, co se pro tohle to území hodí a chceme vám to ukázat. Proč to neděláte celý? Proč to prostě nestáhnete a nenavrhnete celý? Protože bych si musel jít jednou do vězení a to se mi nechce. Tak se vzdejte toho jednatele, jestli se bojíte toho. Tak se tam se někdo jiný a bude pokračovat stejně. No, přijde zase a bude zase říkat, že je nové. Já bych... Řeknu takhle. Ta věc se tahne od roku 2011. My jsme dneska v situaci... Abyste na to nesáhli. A to je hrdinství. My jsme čekali na ta vyjádření. Já mám teda dotaz ještě na pana architekta, říkal z toho podzemního podlaží, který je podzemní jenom tím, že se na něj nahrne terén. Z hlediska vejšky vlastně vůbec podzemní není. Jestli jako to je v pořádku, protože to podzemní podlaží podle toho příčního řezu přesahuje úroveň chodníku, bo já nevím, půlku toho podlaží nebo něco takového, ale nejvyšší úroveň chodníku. A vzhledem k tomu, že ten chodník se tam svažuje asi o 4 metry, tak na té straně vjezdu od metra to podzemní podlaží vůbec není podzemní. Tam se do těch garážových stání bude vjíždět úplně normálně rovně. A ta betonová deska, který vy říkáte první nadzemní podlaží, je o 3 metry vejš, než je dneska terén. Je to zase tak vlastně veškerý to jednání, kterým tady pokusujeme vycházet z nějakých pravidel, že jo. Nedovolili bychom si udělat něco, co ty pravidla překračuje, tak ta definice toho podzemního podlaží je nějakým způsobem konstruovaná a tak, jak je ta, tak jak my to máme navržení, tak odpovídá to naše podlaží podzemní podlaží. Kdyby tam nebylo metro, věřte, že budeme mít to metro nejvíc, tamto metro je a my musíme vyřešit parkování, tak se s tím musíme nějakým způsobem vypořádat. A tohle je legitimní způsob, jak vlastně tam... Legitimní to určitě je, ale jako, že to je strašně matoucí, jo? On to vypadá 10 na nadzemních podlažích. My tam máme ještě jako svah k našemu baráku, nějaký 4 metry, pak parkoviště, pak je založený náš barák, má 12 pater, tak si člověk řekne, no to bude tak do 6. patra, těch vašich 10 nadzemních podlaží. Ale je to o 6,5 metru níž, než je horní hrana našeho baráku, jenom o 6,5 metru nižší to bude. To znamená, že nám to neustupní bude do 10. patra, i když to stojí o 5 metrů níž. Z tohohle hlediska je pro mě ta dokumentace jako účelově namalovaná, aby ten barák vypadal menší, než je. Ještě odpověste, pane. Jo, já akorát říkám to, co můžu, ten pozemek má nějaký geomorfologický prostě dispozice a my se s ním musíme vypořádat. Abychom měli co nejméně třeba přijít do garáží, jo, protože jste sám vlastně naznačoval, že jakákoliv rampa znamená prostě exhalace na výzvu a splodiny a tak dál. Tím pádem v nějakým zájmu všech je, aby tady tyhle věci odpadly, my tam potřebujeme věc z rovního terénu. Jíždíme tam tak jedné minuty těch garáží, jak nám odpadly všechny tyto negativní efekty a to podzemní podlaží je navržené, jak podzemní podlaží může nebo má vypadat. A zase to povedete z těch aut, to povedete zase do ovzduší, takže to je stejný.
Ono, když to auto jede po rovině, tak, tak dělává nějaký spodiny, ale jakmile, jakmile se stoupá do rampy nebo rozjíždí se třeba do rampy a je studený, tak těch spodní má násobně. No samozřejmě. Když se pojedeme po rovině, je to prostě... Tohle je asi dobře. No, nevýhoda toho vjezdu je ta, že vy, co to tam znáte, že jo, ulice Mukačovskýho frekventovaná velká, když se do té uzonké uličky, do té parkoviště, už dneska všichni tam stojí krásně zablokovaný, do, auto odjíždí doprava ze zhora z kopečka, do ní dojíždí ten autobus, všichni se bojí, jak to dopadne, obzvlášť, že takovýhle počasí. A teď vy tam uděláte vjezd do garáže, do který to auto, který jede z města, všechny tak pojedou, takhle musí o 180 stupňů zatočit a přesně mu to musí vyjít do toho vjezdu, do toho, do těch takzvaných návštěvnických stání. Je to nešťastný řešení. Bude to, je to, je ta křižovatka strašně uzoučká. Kdybyste si ubrali 5 metrů a postavili tam širší tu silnici, jo, bylo by to mnohem lepší. Je to nešťastný řešení do strašně hustý komunikace. Pana architekta prosil, posláš, jak to máte zajištění, aby vibrace z metra, který známe, jestli tam jsou, když je to pod hlínou, přesto nás to rozhodná baráky. Já bych to vedou se chtěl, ten barák, který nad tím stojí, takým způsobem, že ta 30-metrová fopa, která tam bude, tak aby jako vibrátor, aby to nám to nevibrovalo vlastně celý do prostoru. Je to z těch technických opatření asi celá řada tady zatím, protože jsme v takové implementace, v jakém jsme, tak se uvažuje o nějakých silent mocích, což je prostě technické opatření, které oddělí tu vlastní hmotu domů od těch základů, které jsou podzemní a které vlastně odpovídají tu zkáku toho metra. To jsou technické prostředky, které dokáží eliminovat podvědní, které jsou. To pění zůstane, to pění zůstane pravděpodobně tak, jak se rozdívá. Tak se nestane, asi to nejde. No to pění, já nevím, jestli jsme tady na to všichni jako fundovaní odborníci, ale pění se přenáší nějakou hmotou. A pokud já tu hmotu nahoře toho domu oddělím od toho spodku, takže to nebude do té hmoty toho domu. A pokud to metro je podzemní, tak...